Vítejte v pekle. Jsme na místě, kde vás jediný chybný krok může stát život. Jako byste seděli na sudu střelného prachu. Tajemství se tady ukrývají hluboko pod zemí. Spálí nás to a sešrotuje. Jsme na hlavním nádraží Grand Central, proslulém New Yorkském dopravním uzlu. Takhle jste ho ještě neviděli. Je rychlé. Všechno je tu na minuty. Je nebezpečné. Už jsme tady přišli o pár dobrých kluků. Stejně drsné jako samotný New York. Seš tam ty, šašku, řekl jsem ti. No tak klid. V tomto složitém provozu se neustále něco děje, ve dne, v noci. Je potřeba mít hodně energie. A nikdy není dost času. Řídící středisko. New York City. Pulzující, živoucí motor ekonomiky Severní Ameriky. V chodu ho udržují skoro 3 miliony pracujících, kteří se do města dostávají každý den veřejnou dopravou. Mnoho z nich prochází tudy, nádražím Grand Central. To patří k nejrušnějším vlakovým nádražím na světě. Každé ráno tudy cestou do práce projde 130 tisíc cestujících. Každé odpoledne se vracejí domů stejnou cestou. Další tisíce lidí sem přijdou každý den. Jen tak se sem podívat. Navenek vypadá budova nádraží jako zářící architektonický klenot s bohatou výzdobou. Za fasádou a cedulemi nezaměstnaným vstup zakázán se však ukrývá obrovský komplex o rozloze 20 hektarů, což je jedna z nejdražších parcel na světě. Uvnitř hlavního nádraží se kříží 67 vlakových tratí ve dvou patrech. Pod nimi najdete tajné prostory se zdroji energie pro celý komplex. Nahoře je počítačem řízené centrum dispečinku, které dohlíží na každý vlak. Hlavní nádraží zaměstnává více než 3000 lidí. Už je v plném proudu. Aby všechno na hlavním nádraží běželo, jak má, je zapotřebí spousta lidí. Dispečeři vlakového provozu na celý systém dohlížejí a starají se o to, aby vlaky jezdily na čas. Zodpovídáte za všechny, od policie, zřízenců až po údržbu třetí koleje. Výhybkáře, strojvedoucí, průvodčí. Všichni se na vás spoléhají. Bezpečnostní složky a zdravotníci, kteří se starají o cestující. A o to nám jde zajistit, aby se tady veřejnost cítila bezpečně, vždyť je to jejich nádraží. Vedoucí a údržbáři elektrického vedení, díky kterým proudí energie. My tady pomáháme lidem, aby se dostali kam chtějí včas, bezpečně a spolehlivě. A také ti, kteří mají na starosti špinavou práci hluboko v podzemí. Máme i přezdívku, říkáme si Ačka. Každý den je jiný. Podle plánu by se měly dít pořád stejné věci, jenže když sem přijedete, tak se vždycky něco vyvrbí. Je to vzrušo. A každé rozhodnutí hraje svou roli. Každý den máme jen 24 hodin na to, abychom to všechno zvládli. Druhou šanci nemáme. 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Tito lidé udržují nervové centrum New Yorku ve správných kolejích.